Tomáš Kodera s číslem 2. Krásně. Tak teď si to dali kluci moc pěkně. Ještě aby jim to šlo takhle dobře i v jednom ostry. Tak tady máváme na někoho, že má jít dál. Kamera. You want guys with the camera go? Pánové, jestli může poprosit, tak takhle, Petra asi úplně nepomůže. Tak jo. Překáží ho debilu. Můžete udělat ještě aspoň krok zpátky? To je, ty vole, když vám táče, kurva, šráň. Aby vás tam nesejmuli v případě, že do toho budou moc. Petouška, za ním Tomáš Kodera. První pravotočivá. Řekl bych, že dvojka se držela lepší pozici tady v cílové rovince, ale uvidíme, jak to uvidí hlavně porota. Jaký poměr bodů rozdělí v tomhle. Dvojka letí jako blázen. A teď to tady odsadě padlo, že se mu podívá do kufru. Myslím si, že se budou těžko chlapi hledat tady maličko. Tedy 12 na pozici lídra, opět začíná okruh první zatáčkou, dvojka za ním. Docela slušně ho stíhá, uvidíme, jak si to především dohodnutí kožele, nebo na těch přetočení do hodin. Ani po projetí cílové rovinky nesmí udělat závodník chybu a nesmí se dostat do hodin. Pozice lídra se teď mění, to znamená, že to má do další kolo. On si to zdve jako blázen. 12 krásně šlape na zadek, uvidíme, jestli se mu podaří chasing, to znamená, atakovat ho. Cílová rovinka, nestalo se, ale opět si myslím, že to bylo vyrovnané. Těžko říct, co si teď udělá porota. 12, dvojka, 12 opět. Ladislav Petouška, dvojka Tomáš Kodera.